My jsme moc rádi, že jste přišli. No, je tady dost narváno. Takže jsme evidentně to celý podcenili. Mikrofon taky nemáme, protože jsme mysleli, že tady budeme sedět s Tomášem a bude vás tady třeba 5 nebo 10. Nebo my dva jenom, jak říká Tomáš. No a my jsme to teda s Tomášem už dvakrát dělali, takovýhle večer. Spočívá to v tom, že se přátelsky neustále schazujeme, což se lidem líbí, a vedle toho, že jsme jakože snažíme se být vtipný a vlastně to moc nevychází, tak do toho čteme ty knížky a pak máme samozřejmě otevřenou debatu s váma, proto jste tady, to je koukám samý mladší ročník. No a... No takže jsme otevření jakýkoliv divoký debatě, můžete nás přerušovat kdykoliv, budeme mluvit, číst, skákat nám do řeči, ptát se, jak vás napadne. My budeme se snažit být nějak flexibilní. No a asi, aby jsme nahodili nějakou atmosféru, tak by třeba Tomáš začal číst. Počkej, něco připravím. Vždycky čteš to. Dobře. Tak já začnu číst. A já jsem vždycky četl jednu svou oblíbenou pasáž, ale už ji nemám rád. Takže jsem vybral něco, co se mi tak nelíbí, ale myslím, že vám to dá takovej docela dobrý vhled do toho, jak vypadá klasický chirurg Lékařů bez hranic na sále. A potom mám ještě jednu pasáž, my jsme s Tomášem četli na střídačku. A pak mám teda ještě na závěr jednu pasáž, která si trošku zamýšlí obecněji nad těma našima misema Lékařů bez hranic. Jinak Lékaře bez hranic, nevím, jestli znáte nebo neznáte. No. Znáte? Ne, já vám musím něco přečíst, já jsem na to dost hrdý. Na Lékaře bez hranic, ne na nás, ale dneska v Respektu se píšou, že na základě otevřeného dopisu českého šéfa Lékařů bez hranic vláda odsouhlasila další příspěvek na boj s ebolou. Což je skvělý, ne? Jakože... Ne, je pravda, že Lékaři bez hranic léčí momentálně 2/3 všech případů eboly. Což je hodně. Máme 5 center ve 3 nejpostižnějších zemích, v Sierra Leone, v Guineji a ještě někde, v Liberii. A protože se nám zdálo, že ta epidemie se stává pandemií, čili nekontrolovatelnou epidemií, tak jsme napsali všem vládám, nejenom české vládě, takový dopis, kde jsme žádali o logistickou podporu vlády a armády. Je to jeden z takových precedentů Lékařů bez hranic, protože my jsme čistě neutrální, nebereme peníze od vlád, nediskutujeme s vládama, protože nechceme, aby nám jakkoliv zasahovali do toho, kam pojedeme, kde budeme pomáhat, to znamená v těch místech epidemií, katastrof přírodních a válek. No a tentokrát jsme teda ty vlády požádali, aby zasáhly, protože se nám zdálo, že bez toho to bude obrovský průser. No a jestli bude nebo nebude, uvidíme. První vláda na světě zareagovala vláda Spojených států, ta poslala 3000 vojáků a teďko i Česká republika, tak to je hezký. No, ale my vám poskytneme asi teda o této velké mezinárodní organizaci trošku jiný obrázek, protože my jsme ty chirurgové, řemeslníci na sále. A já bych teda začal nějakou scénou z Rutshuru z východního Konga, kde jsem byl 3x, já jsem odjezdil 10 misí a tohle je nějaká druhá mise, která byla uprostřed ozbrojeného konfliktu, takže jsme tam občas měli více střelných poranění najednou. Další pacient má opět prostřelený hrudník, tentokrát úplně zjevně. Vepředu mu kus hrudní stěny chybí, včetně dvou žeber, pod tím se krásně růžovějí plíce. Ránu stahuji nejsilnějšími stehy, co máme, a píchám hrudní dren. Další, křičím do chodby a přecházím na druhý sál. Ta holka s průstřelem obličeje má potaží velký hadr a křičovitě si ho drží. Řeknu Jean-Paulovi, anesteziologovi, a ti uspí. Někde se to totiž zadrhlo a ona ještě nespí, ačkoliv už dávno měla. Pak pomalu vyndám hadr z dívčina pravého podpaždí a zase ho tam i hned nacpu zpátky. Proud krve pokropí celou skřínku uzdi. To je ustřelená paždní tepna. Dělal se mi dost úzko, protože teď bych si být tak doma v Motole, zavolal cévního chirurga. Tady se s tím budu muset dělat něco sám, ale nevím co. Že bych tam našel žilní štěp, nebo přece tu tepnu nepodvážu. Tak jo, žilní štěp.
umyju se, obléknu se a natřu pacientce obličej, rameno, paži a taky nohu, odkud si půjčím žílu na spravení poraněné pažní tepny. Trvá mi to pomalu 2 hodiny. A ještě zdaleka nejsem hotov. Mezitím Mojis dodělá vedle jednoho pacienta a přijde se se mnou rozloučit, aby mohl odjet posledním autem na základnu spolu se zbytkem týmu. Já plynule pokračuji v noční směně. Dej si za mě pivo, Mojzi. Zbytek pacientů vydrží do zítřka na příjmu, kde máme schopné sestry, kde je pohlídají. Zrovna když vypreparuji žílu v čísle, podvážu oba konce a štěp odstřihnu, přestane fungovat generátor a všude nastane tma jako v pytli. Začnu se nahlas smát, což znamená, že toho mám dost. To je předtím, nevíte, tam celý den jako jsem na sále, tam operujem, takže já už jsem fakt toho měl dost. Požádám Žána Paula, ať zůstane u pacientky, dokud někdo generátor znovu nenahodí. Stahuji rukavice a s rukama napřeženýma před sebou postupuji pomalým krokem tmou do vedlejší místnosti, kde mám batoh s čelovkou. Jakmile ji nahmátnu a rozsvítím, napadá mě, že bych mohl nečekané přestávky využít a podívat se do velké knihy chirurgie od Madise Kinga, naší africké Bible. Listuji v obsahu a hledám ve světle čelovky kapitolu o cévní chirurgii. Zajímá mě, jestli dělám všechno dobře a na nic jsem nezapomněl. Když otevřu příslušnou kapitolu a zběžně přelétnu text, praští mě do očí upozornění v rámečku. Pozor, nezapomeňte, že žíly mají chlopně. Doháje, díky Kingu, tak na to jsem přesně zapomněl. Ještě, že jsem tu knihu otevřel. Taková jednoduchá věc. Nevím sice, jestli by mě to před našitím žilního štěpu na tepnu náhodou přece jenom netrklo, ale s tou únavou se vůbec nejsem jistý. Možná taky ne. To, že mají žíly chlopně, znamená, že není jedno, jakým koncem štěp na tepnu člověk našije, protože je průchozí jenom jedním směrem. Úplná samozřejmost pro cévního chirurga, nikoliv ovšem pro chirurga dětského, jako já, který v Evropě nikdy cévy nešije a volá si pokaždé, když je v úzkých, na pomoc kolegu. Tady nemám na vybranou, ačkoliv jsem to předtím nikdy sám nedělal, cévy už jsem naštěstí v době stážování po různých odděleních v Praze spravovat alespoň viděl. Než se nám rozsvítí, naředím si ještě hepary na proplach štěpu a tepny a jdu se znovu umýt, abych mohl pokračovat. Operuji tak 10 minut, když ke mně zezadu přijde porodní asistentka. Můžu vás vyrobšit, doktore? Ano. Na porodnici máme jeden císařský řez. Zírám na ní přes rameno, jestli se mi nezdá. Proč teď? Co jí mám říct? Jestli by se to dítě nechtěla vyndat sama? A jak moc to spěchá? No spíš to spěchá. Odvětí mi milým hlasem. Rád bych se na tu krasavici znovu podíval, ale někam mi upadla jihla s nití, takže ji místo toho hledám a tiše proklínám svoji nešikovnost. Sežeďte mi prosím od vedle Isu, děkuju. Čekám chvilku a pak říkám Isovi, zdravotnímu bratrovi, jehož tuším ze zády. Podívej Iso, není to úplně standard, že jo? Ale nestandardní situace v Ručuru vlastně představují standard, že jo? Co potřebujete, doktore? Jestli bys vedle na sále nechtěl udělat jednoho císaře, když budeš mít problémy, přijdu. Chvíli váha. Tak dělej, Izo, řekni něco. Řekni, že jo, nebo ti to tahle, nebo mi to tady, pardon, nebo mi tu tahle holka pomalu vystydne. Přepíšem další vydání. Dobře. Dobře, doktore, když o to žádáte, vzdychne. Díky, rád s tebou dělám, Izo, fakt. Vem si kruce zbylý bratry a porodní asistentku a dejte se do toho. Jean Paul vám píchne spinální blok. Uhlídáš obě pacientky, najednou ne, otáčím se ještě na Žána Paula, který tady s námi zůstal na noční službu jako jediný anesteziolog. A mám stát na vybranou, ptá se mě s úsměvem. Díky, chlapci moje, díky. Pokračuji v našívání žilního štěpu, vypadá to nakonec velmi dobře a já jsem se svou první cévní operací spokojen. Zbývá ještě zašít obličej. Tvář pod okem kulka rozčísla tak, že když vnořím prst do rány, nahmatám všude rozčištěnou kost a jazyk. Kulka ženě upálila kus horní čelisti. Jenže sotva zarouškuje pacientce hlavu, přichází sálový bratr, aby mi oznámil, že Iza vedle sice vytáhl bez problému dítě, ale děloha matce krvácí tak, že to není schopen zastavit. Měním opět rukavice a plášť a jdu mu pomoct. Smůla. Iza za tohle nemůže. Ta děloha je neuvěřitelně prorostlá žilními varexy. Řeším to asi půl hodiny, pak se mi konečně jedním naslepo píchnutým stehem daří zastavit poslední zdroj krvácení. Vracím se zpět ke své pacientce a než se obléknu, abych konečně dotáhl operaci do finále, přiběhne další porodní asistentka a jdu hned na porodnici. Co se děje? Pojďte. Vůbec se nezdržuje vysvětlování. To snad ne. Další průšvih, myslím si. A taky, že ano. Protože bylo na obou sálech plno, nechali naše milé porodní asistentky porodit ženu přes cévní nádor hráze hemangiom, velký jako grapefruit. A světe div se, ten cévní nádor se natrhl. Teď jedna z asistentek drží ženě mezi nohama 3 břišní roušky a tlačí na cévní nádor, aby krvácení zpomalila.
tohle se mi fakt nechce líbit, říkám si v duchu. Začínám cítit, že tohle už nezvládnu. Beru si rukavice a jakmile sundám roušky, vidím, že krev se valí neskutečným proudem. Nacpu jednu roušku přímo do trhliny a ostatní na vrch a jdu k vysílačce vzbudit šéfa mise, aby mi sem poslal posilu. Asi 2 minuty mu vysvětluji situaci a uzavírám, že chci, aby do nemocnice přes zákaz výjíždění ze základny poslal gynekoložku nebo druhého chirurga. Říká, že se jde poradit se zbytkem týmu a ozve se. Tak jo, ale nemáme moc času, tak se uhoďte. Mluvím podrážděným tónem. Další neklamná známka únavy. Za dlouhých 10 minut se mi ozývá do vysílačky, již křečovitě svírám v ruce. Viktor Janovi, přepínám. Poslouchám, přepínám. Souhlas s přesunem gynekoložky. Mluvil jsem s místním velitelem jednotek OSN. Cesta je teď bezpečná. Vyjíždíme za 5 minut. Hodně štěstí. Konec. Díky a konec. Uf. Hned mám lepší náladu. Podívám se ještě mezi pacientčiny nohy, řeknu asistence, ať roušky drží ještě 20 minut, někomu jinému poručím, ať napíchne 2 žíly a pustí infuze, ať jim měří tlak a puls a zavolají, kdyby to s ní šlo z kopce. A jdu si konečně došít svoji pacientku, která leží na stole v anestezii už přes 4 hodiny. Tak, tohle je chirurgická akce ze Stávu lékař bez hranic a teď uvidíte správné muže v akci, jak to vypadá opravdu. Prosím, Tomáši. Nechcete se Gonzovi něco zeptat? Tak já jsem Tomáš, já taky přečtu něco z knížky, ale myslím, že knížku si můžete přečíst sami, tak nevím, jestli to je tak velký jakoby zážitek, když to tady budu číst. Něco vám řeknu taky o Doktorech bez hranic. Proč tady sedíme dneska z Honzou? Proč tady sedím vlastně já? Tak já tady sedím kvůli Honzovi. Honza je zasloužilý jezdec, on byl na 12 misí. 10. Já si myslím 12. Klidně 15. Já mám za sebou jenom 3 a byl to on, kdo mě přesvědčil, že to je jako bezvadný tábor, na který bych si měl zajet. A musím mu za to poděkovat. Že měl opravdu pravdu. O Doktorech bez hranic díky našemu týmu, aspoň český kanceláři, přečtete spoustu na webu a přečtete si i v novinách. Tak já vám zase řeknu něco, co zaujalo mě. Já jsem teď po zhruba 3 letech, co s lékařema bez hranic vyjíždím pravidelně jednou za rok na mise, tak jsem měl tu šanci, že jsem měl na takový speciální teaching, kterýmu se říká Gas Week, kde se sejdou dohromady gynekologové, chirurgové, anesteziologové a ortopedi, což je taková zvláštní sebranka. A všichni se tam učí dohromady urgentní medicínu formou workshopu. Probíhá to v Hongkongu, to samo o sobě je super exotika. Ale co je na tom nejzajímavější, kromě těch fantastických workshopů a toho, že tam ty lidi sdílejí ty zážitky a že se z toho všichni jakoby můžeme učit, což taky děláme, tak jsem vůbec netušil, že MSF sbírá z celého světa ty fantastické data, které máme. Abyste si nemysleli, že MSF je furt jakoby organizace, která někam přijede do nějaký hliněný chýše, tak jako operoval Honza na začátku století. To už se změnilo, dneska to jsou většinou jakoby docela sofistikované projekty, ve kterých se sbírají data o těch pacientech, ty data se vyhodnocují a kterýkoliv expat a samozřejmě i někdo mimo MSF má možnost si ty data stáhnout a nějak s nima dál pracovat, což taky lidi dělají. A mě zaujalo, že za rok 2013 jsme měli 13 publikací v Impact Factorovém Lancetu, který má 5 a nepočítám Nature a další časopisy. A srovnávaly se takové věci jako třeba efektivita pooperační komplikace pacientů MSF s pooperačníma komplikacemi třeba na Mayo Clinic a my jsme z toho vyšli trošku líp. Tak jenom abyste měli představu, že to samozřejmě je trošku pionýrský tábor, ale dneska už to stojí na poměrně sofistikovaných standardech a sbíráme data a publikujeme ty data a myslím si, že jsme jakoby v tom úspěšní. To možná málo kdy zazní, že vždycky jako vidí všichni MSF jako takový hrdiny, který opravdu někam odejdou do polních podmínek, ale myslím, že čas se mění a že se chceme vyrovnat tomu, jak se dělá evidence-based medicine na západě a děláme to třeba na východě. Tak jenom to jsem chtěl říct jako zdravici MSF. Já vám přečtu nejdřív kapitolu z knížky Mise Haiti z 5 měsíců z Lékaři bez hranic, která vznikla formou blogů, který jsem psal z první a druhý mise na Haiti, takže jsem nejdřív napsal pár e-mailů a lidi to bavilo, přeposlali si to dál a psali mi zpátky, chtěli bychom příště slyšet o tomhle mohl by si o tom napsat a já jsem o tom psal, takže jsem to vlastně jenom jakoby zapisoval. Ten papoušek mě se. Takže já jsem to vlastně... Rušíme. To je to chirurgický na nás. Takže já...
Takže já jsem to jenom zapisoval a posílal jsem to zpátky a najednou z toho vznikla prostě seriál blogů, který se potom rozhodla Mladá fronta vydat, aby nezůstala u té knížky a nebyla jenom jakoby toto svévole, tak podstatou knihy je, té knihy je, že podporuje na studiích tady jednoho haitského kolegu, kterýho jsem přitáhnul a začal tady studovat medicínu a ten výtěžek z té knížky mu trošku nějak pomáhá radit ty šílený náklady, které s tím jsou. Kapitola se jmenuje Načural mi do bot, až pak se omluvil. Vyskočil na mě ze sanitky, sotva jsem otevřel dveře. Postavil se mi tváří v tvář a začal s obrovskou úlevou močit na moje kalhoty. A do mých bot taky. Prvotní překvapení vystřídala chuť začít řvát, mísená s trochou pochopení. Prostě nikdy nenalejvej nezacévkovanýho pacienta příliš mnoho infuzemi, když jedeš dlouhou štreku. Na chvíli jsem zapomněl na celý to dnešní neštěstí a s úsměvem jsem si ty chcanky vylival z bot na dvorku malý nemocnice uprostřed Haiti, která se zrovna stala příjemcem 50 pacientů z hromadného neštěstí. Cože? 50? Jo, sotva pár hodin po poslední masovce přišla další. Byl jsem akorát po nepočítaných hodinách venku z nemocnice a užíval si ledovou sprchu, kterou máme na základně. Teplá totiž nikdy neteče. Uprostřed mýho přepírání spodního prádla začala hlavní sestra hlásit, že máme 3 minuty na dosažení auta, ať už děláme cokoliv. Že jsou na cestě pacienti z dalšího autobusového neštěstí a že jich je 50. Cože? 50? Říkala to francouzsky, tak na ní ze sprchy řvu, jestli jsem rozuměl správně. Jo, rozuměl. Jen v šortkách vybíhám ze sprchy, po cestě beru první firemní tričko Lékařů bez hranic a stejně jako poslední zavírám dveře auta za lidma, co už tam sedí. Jsou tam všichni včetně logistiků. A tentokrát jsme bílí jako stěny a tichý jako pěny. Nejen proto, že tohle je asi největší počet lidí, co se tady za 2 roky po zemětřesení v jeden moment nashromáždil. Taky proto, že jsme všichni unavení ještě z nedávné vlny a každý z nás přemýšlí, kolik šílených hodin zase stráví v nemocnici a jak to přežije. Jo, pokud máme pomáhat, musíme taky myslet na to, jestli na to máme. Odpoledne jsem opouštěl nemocnici v dobrým rozmaru. Celou sobotu byl klid a vyšel mi čas i na císaře. Když už jsem ho tentokrát nedělal, aspoň jsem císařský řez asistoval místnímu gynekologovi, který je fakt extra třída. Jak jen jsem se díval na jeho a svoje ruce, jak hráli part směrem k děloze druhorodičky, který bylo 15. Znovu ten zvláštní pocit, když máš ruku v děloze. To se nedá ani popsat. Je tam teplo, mateřsky příjemně a rodí se tam děti. Tohle je moc krásný a všechno se to odehrálo čistě a za krásných 15 minut odřezu do posledního kožního stehu. Teď ale letím nemocnicí a lámanou francouzštinou vysvětluju sestrám na jednotlivých pokojích, že kdokoliv může chodit, ať se okamžitě zvedne a jde ven z nemocnice pod stany, kde pro ně budeme stavět další. Že ty postele potřebujeme pro cca 50 lidí. Čumí na mě stejně blbě jako já předtím na hlavní sestru, když právě hlásila ty počty. Zatímco se na dvorku vykládají první sanitky a emergency se znovu změní v červený moře krve a sténajících lidí, snažíme se maximálně rychle vyhodit všechny ty pacienty, kteří tady byli předtím. 2 stehama, klatovákama, přišívám amputovaný palec zhruba na místo, kam patřil. A ve vteřině to balím a posílám posekanýho chudáka pod stan, aby počkal, až se mu budu moc věnovat. Mezitím se v jednom rohu emergency odehrává scénka, nad kterou se ještě teď bavíme. Byl tam nějaký chudák pacient se zřejmě hodně bolestivýma hemoroidama. Nebyl ale to pochopit, že se mu doktorka se zakrvácenýma rukavicema a tričkem snaží vysvětlit, že na něj teď opravdu nemáme čas. Řádně se vytočil a pak pronesl zhruba tohle. Vypadněte z mojí země. Tohle je moje země a moje hemoroidy. Tak jo, a už sedí venku v řadě dalších, který prostě musí počkat. Protože v téhle zemi, kde jsme jenom hosté, se spolu s místníma doktorama snažíme zachránit aspoň část jeho spoluobčanů, co měli tu smůlu, že neměli jenom hemoroidy. Seznam pacientů visí na papíru na dveřích pohotovosti. Škrtáme, doplňujeme. Nejdřív jenom písmena A, B, C, pak už některý jména, jak postupně pacienty identifikujeme. Márnice je plná, ale v nemocnici zatím umřel jenom jeden. Šiju ve dveřích emergency rozpulený jazyk jedné pacientky, aby se neudosila svojí vlastní krví. I když je v bezvědomí, jazyk se se mnou strašně pere. Zkuste si chytit něčí jazyk. Jen u krávy a kočky je to jednoduchý, protože ho mají drsnej. Sádrujeme, převazujeme, transportujeme, připravujeme sály, stěhujeme, vykládáme sanitky, identifikujeme, snímkujeme, běháme, stojíme, dejcháme a znovu běžíme. Jak úděsný to bylo, dokumentuje ten fakt, že se do zdravotnického týmu zapojila i řada logistiků a lidí z administrativy. Například Holandian William začal dělat rentgeny spolu s místním laborantem, aby to víc odsejpal.
Druhý den mi děkuje za šanci dostat se od papíru k opravdickému pacientovi. První schon a trocha dezorientace po chvíli vystřídal tichý švýcarský stroj, který přesně ví, co má dělat. A bacha, to hlavně zásluhou samotných haitských zdravotníků. Tohle je nápor jako prase pro každého, ať je sebe zkušenější. S každou další sanitkou nám řidiči hlásí, kolik je jich ještě na cestě. A zatím to vůbec nekončí. Jindy tichá francouzská internistka Jolie se jako první vrhá do útrop neosvětlených sanitek, kde není jednoduchý poznat ani počet lidí v ní, natož pak v prvním momentě identifikovat všechna poranění, které ty lidi mají. Celkem jsme přijali 13 těžce zraněných pacientů. 4 lehčí jsme po prvním ošetření otočili do dalších nemocnic. Další lehká zranění se trousí individuálně a zůstávají. Jeden umřel v sanitce, jedna v nemocnici. Na jipce jsou 3 v bezvědomí. 10 bylo mrtvých na místě, ty jsme ani nevěděli. Závěr. Pořádí ministerstvo dopravy na Haiti. Jinak nevymřou ani po meči, ani po přeslici, ale na silnicích. Po 24 hodinách jsme se sešli společně na základně. První společná pauza, ale zdaleka ne konec. Každý vypráví to nejveselejší. Zazní hemoroidy. Hlavní sálová sestra něco vykládá, řve u toho smíchy. Viděla jednoho našeho pomocníka, jak se snaží nacpat mrtvý víc než 100-kilový tělo do márnice, kde už byl prostor jenom u stropu. Stál na těch nebožácích v nižších patrech a snažil se marně o přesun těla, který byl nad jeho síly. Normálně by se nikdo nesmál, ale my se válíme smíchy. To je ventil, který potřebujeme. Přidávám něco z předchozí mise. Měl jsem pacientku, který páne při nehodě prorazil její vlastní kyčel a zastavila se. Prostě měla prolomený acetábulum. Snažil jsem se do ní zavrtat hřebíky tak, abych na ně pověsil pytle s pískem a pomalou trakcí tu kyčel vytáhnul. Ležela tehdy na jipce, co měla 2 dveře. Ležela u jedněch z těch, který se nepoužívaly, ale byly plně funkční. Pověsil jsem na to závaží přes kliku, bylo to marný, kyčel se ani nehnula. Ty dveře jsem tehdy sice zavřel, ale zapomněl jsem je zamknout. Po třech dnech vzal za kliku chlap jak hora. Pacientka zařvala, jako když jí na nože berou, anebo jako když si na kliku zavěsíš zub na nit a příchozí ti ho vytrhne. Tenhle chlap jí vytrhnul kyčel z pánve a to tak šikovně, že skončil přesně na místě, na který předtím patřil. Taky jsem tady operoval chlapíka s náhlou příhodou břišní. Po operaci je běžná dieta a postupný návrat běžných stravovacích návyků. Začíná se lžička mačaje přes polívky k řízku, to všechno za pár týdnů. Já skončil u polívky a pak už byl čas chlapa propustit. Byl to 2 metry. Vrátil se po 2 měsících, sotva lezl, kost a kůže. Internista okamžitě začala zkoumat, jestli nemá cukrovku. Já zase, jestli jsem tu operaci provedl dobře. Společně jsme zjistili, že ten chlap celou tu dobu pil jenom vodu a jsem tam si dal řídkou polívku. Tak moc staré lidi věří doktorům. Co řeknou, to je svatý. Dal bych si facku, kdybych tušil, co způsobím tím, že tu větu o dietě nedokončím. U nás by se automaticky každý po 14 dnech našťouchl knedlema. Skoro, že takhle neposlouchají, když jim někdo řídce vypráví o bezpečnosti dopravy. Jo a ten palec, tomu jsem dneska k večeru opravil kosti, pospojoval šlachy a už definitivně ho přišil, když mu 2 stehy klatováky dočasně poskytly prostor pro přežití. Vypad klatovi. No, tak to máš hrozný borec, jo? To je pravda. To je pravda, abych si brát dělal. Jo, tak dobře si to teda poslouchat, máš. Rozdíl mezi náma je, že Honza reprezentuje celý MSF a všechno o něm ví a na cokoliv se ho zeptáte, tak to zná, všude byl. A já jsem jenom arrogantní chirurg. Tak jo. Kdybyste měli nějaké otázky, nemáte otázky, tak budeme číst dál, protože my jinak nevíme, co máme dělat, jo? Nám někdo pořád musí říkat, co máme dělat, když jsme takhle vychovaný. To je pravda. Jenom v MSF, ale ve špitále. To je, no, já nevím, no, tak asi, jsou tady nějaký doktoři, sestry nebo medici? Medici tady jsou. Tak první, co ztratíte, nastupem do práce, je svoboda, že jo? Jako, býti s odpovědným mladým mužem či ženou, opravdu to tím končí každá sranda. Prostě budete kmitat, jak vám řekne pan primář, a změní se to tak, že jste 15 let, jste vůbec, to je hrozný. Mě to teda vadilo. A tak jsem udělal KMSF a myslel jsem, že to, jako tím se to změní a tam je to stejně hrozný. Pořád to není pravda, tam tu svobodu můžete získat. Horší je to po návratu, pak vám ukroje ještě z těch nesvobod ještě trošku víc. Ne, tak jasně, FMSF je to trošku jiný a je to v mnoha ohledech lepší, ale
nějaká jako disciplína tam taky, jak říkal Tomáš na začátku, že tam dělá se tam skvělá medicína a dneska se standardy nastavují stále výš a hlídá se to, tak to není možný, jako aby tam lidi kouřili prostě a nic nedělali a zároveň se tam dělá dobrá medicína, že jo. To je jako asi úplně... A jestli tam s váma i nějaký psychiatr? Nebo to zvládá, že se nevím. Jste dobře odhadla, my pojďme pravidelně každý týden, nebojte se. Poslední jsme medikovaný, je to dobrý. Poslední psychiatr se z ní zblázní. Ne. Jestli tam občas tam musí to psycholog tam jede, většinou tam jede psycholog kvůli pacientům. A někdy, když se to nějak jako pokazí, tak může se věnovat i expatům. Třeba na Haiti po zemětřesení, tu jste asi slyšeli, že jo, před 2010 to údajně druhý největší zemětřesení v historii lidstva a tam jakoby bylo nějakých 140 tisíc nebo kolik mrtvejch a 200 tisíc raněných v ulicích. Tak jsou všude válí mrtvoly a raněný lidi a my jsme mezi tím jakoby chodili a pak samozřejmě ten psycholog, tam byly řada psychologů vysílaných z celého světa a ty první, co teda koho léčili, jsme byli my. A potom teda pacienty, no. Ale tak oni většinou se ptali, jak se máme, my jsme řekli, že blbě, oni, že to chápou, na to jsme se rozbrečeli a bylo to dobrý. A zpátky ke strojům, jasně. Ne, a taky to tam bylo, to je zajímavé. Já se to popisuju, to, třeba toho Haiti zemětřesení popisuju v té knížce, to je právě na všech těch misích, aspoň já jsem zažil, nevím, jak Tomáš, se vedle sebe kombinují strašně pozitivní i negativní věci. A jediný, co o tom můžu říct, že mám pocit, že tam žiju naplno, že jeden den má 24 hodin, které jsou maximálně využitý a mám pocit, že jsem třeba odžil někdy několik dní za ten den. Takže se mi jako ten život nějak nafoukne. A mám tam propady i vnitřní nahoru dolů, takže je to takový jako život na plný koule, zdá se. Akorát, že po návratu pak člověk tak divně střízlivý z toho. A myslím si, že to není úplně normální a žitelný život, který tam žijeme na těch misích pro permanentně. No. Takže možná máme řadu lidí u lékařů bez hranic, kteří to žijou téměř permanentně. Pak se nemají kam vrátit, pak už vlastně nemají žádnou volbu, kam by jeli, protože domov ztratili. Nemají kamarády, nemají rodinu a tak. No a... Nebreč. To jsi mi neřekl. No a pak je to takový vlastně, pak už je to znouzecnost, no tak člověk si musí svůj osobní balanc někde najít, aby mu to vyhovovalo a aby se z toho nezbláznil. A dokážete si představit třeba po nějaké době se vrátit do nějaké nemocnice tady třeba, nebo? Jo, když jsme se vraceli, no. Jako normálně pracovat třeba po nějaké době tady v nějaké nemocnici tady v Praze, jako stačilo by vám to, nebo? Jo, mě to stačí. My děláme. Jo? No. Já právě, jako bych on tak chce říct, že my jsme ty rozumnější, který jezdí na ty mise občas, aby se z toho nezbláznili. Tam opravdu ten život je hodně intenzivní, ale nesmí se to přestřelit, protože pak existuje takzvaný, to není jenom napříč MSF, ale syndrom humanitárního pracovníka, který opravdu ztratí domov, nemá se kam vrátit, většinou skončí depresivně, sebevraždou po 15 letech. Takže je dobrý jakoby to střídat a je dobrý taky mít vypínač. Myslím, že Honza ho má, já ho mám určitě, když se na letišti prostě vypnu a připadá mi jako domácí nemocnice úplně super a pak mu přijde jako tam ta nemocnice úplně super, je to jiný kontext a v každém kontextu se chováme jinak. Přesně tak. Tak jdeme číst zase. Tak to je vlastně závěr té kapitoly, takhle jenom dvě stránky, kdy hodnotím nějakým způsobem tu svoji druhou misi v Rutshuru ve východním Kongu. Tam asi to víte, že tam je 15 let nějaká válka, která různě splane vždycky, pak utichne, splane, utichne a tak. A většinou se tam připadají vesnice a dvakrát ročně podle období dešťů a podle toho, jak se válčící strany domluví, tak je ofenzíva větší. Že v těch chronických konfliktech to není tak, že by se jako přepadaly jednotlivé armády, ale oni normálně to naplánují a pak se to pustí. To bylo to známý z Afghánistánu, z Iráku a z jiných kontextů. No. Tak v Kongu to je takhle, ale to je jedno. Tady teda hodnotím předtím, než jsem odjel těch svých asi 6-7 týdnů. Ta mise byla kratší. Je to dobrá základna, dobrý tým, ačkoliv ve 20 lidech je atmosféra úplně jiná, než v menších týmech, třeba v 7 lidech, jako to bylo na mojí první misi. Tam nás v Kalonge bylo 7 a za 2 měsíce jsme se dobře poznali. Tady je to trochu povrchní.
Příliš mnoho lidí zmizí zpátky v Evropě, hned jak si na ně zvyknu, a já sám jedu za chvíli domů, protože jsem tu jenom na 6 týdnů. I tak je to ovšem docela silné. Doma bychom se seznamovali dost složitě, pokud bychom se vůbec někdy potkali. A tady se k sobě po týdnu chováme jako staří známí. Je to svého druhu letní tábor pro děti. Jak říkal Tomáš Šebek. Umělý svět, kde nikdo neplatí účty, nechodí nakupovat, nevaří a nepere prádlo, nemusí navštěvovat rodiče a příbuzné nebo vyzvedávat děti ze školky. Do práce vás vozí auto, které vás na konci pracovní doby zase vyzvedne, a večer je vaše hlavní starost, jestli si dáte na základně pivo anebo kolu. Mluví se hodně o práci. Ven ze základny se dostanete málo kdy, přestože na procházku po prašné hlavní třídě tu hodinu denně před zákazem vycházení máte. Jenže jste-li tu již pátý nebo osmý měsíc jako řada expatů, tak jste hlavní třídu v délce 1500 povolených metrů prošli tolikrát, že vás tam věru nic netáhne. Hodně lidí tak po pár měsících už jenom čeká na dovolenou nebo na odjezd, jako na vojně. A když se vrátí do Evropy, nikdo jejich dovednosti z misí nepotřebuje. Dnes chtějí podniky nebo nemocnice hlavně specialistu, který dělá jednu věc a umí hodně dobře. Řada expatů tak po návratu z mise nemůže najít nikde práci. S kamarády se nemají celkem co říct, historky z terénu nikoho nezajímají. Všichni vás zdvořile nechají pronést tak 5-6 vět a pak vidíte, že přestali poslouchat. Co by taky měli říct na to, že jste někde v buši v Zambii, kdeže to je, jezdili 4 měsíce den co den autem, rozbalili stan a očkovali stovky dětí proti zarděnkám. Dobrý, dobrá práce. A co dál? Dál už nic. Byli tam na základě bezvadní lidi. No taky dobrý. A dál? No, takže za pár týdnů zvedne takový expat telefon, jestli by ho MSF nemohli poslat na další misi. Ne všichni to takhle mají, ale je jich dost a třeba Robert, jeden kolega z základny, k něm skoro určitě patřil. Na misi jsme sice všichni žili hlavně prací, ale čas od času nastaly momenty, které mě skrze clonu únavy a ošklivosti nemocí zasáhly svou čistotou. Určitě k něm patřil zpěv konštích žen. Když se naše pradlena poprvé usadila na travnatém nádvoří nemocnice nad škopkem potřísněných operačních plášťů, zanořila ruce do pěny a začala zpívat čistým hlasem bladické konžské písně, zůstal jsem stát před operačním blokem jako opařený. Byl jsem v tu chvíli opojený jak jejími nahými rameny, tak hlasem, do kterého dokázala vtělit celou svoji zemi. S prudkým sluncem, zpěvem tropických ptáků, předním šelem v lesích, večerním smíchem, tancem kolem otevřených ohňů a vůní tlející zeminy pod listy banánovníků. Podobně se v kostele vedle základy někdy rozezněl chorál, při kterém mrazilo. V neděli jsme se několikrát nepozorovaně vmísili do davu ve dveřích kostela a sledovali zástup dívek před oltářem, které za melodie dvou elektrických kytar nacvičovaly písně doprovázené taneční pantomimou, které jsem rozuměl i já. V rytmu bubnů potažený hovězí kůží zdravili ladně slunce, okopávali pole, nabízeli misku s pokrmem neviditelným mužům, chovali dítě a tančili před soumrakem. Trochu jsem přitom poslechu trnul, protože opěvovali poklidný život, který si ve skutečnosti asi moc neužijí. Byly to silné okamžiky, když jsem stál mezi místními lidmi zcela pohlcený hudbou a konečně jsem na chvíli nebyl jakožto bílý cizinec středem pozornosti. Mohl jsem se s ostatními pohupovat do rytmu a myslet si, že takhle jednoduše si všichni rozumíme. I tohle bylo východní Kongo, jemuž jsem jinak spílal do černých děr, protože mě vysávalo a odvrhovalo, stejně tak, jako mě jindy pohlcovalo a probouzilo k pocitu, že naše práce za všechnu tu námahu a nepohodlí přece jenom stojí. Ještě dávo návratu do Prahy? Nebo konec? Tak ještě poslední stránku. Po 6 týdnech jsem odletěl zpátky do Prahy a za 3 dny jsem o Africe znovu přemýšlel jako o snu, který se zdál někomu jinému, než tím jsem teď byl v Motole nebo v pražských ulicích a hospodách, kde žije můj bílý kmen Čechů a lidé, jimiž nakonec rozumím tak jako někomu jinému na světě. Po návratu jsem večer co večer chodil do své oblíbené kavárny na Kampě, sedával s nejbližšími kamarády, mluvil o tom, co se zrovna kolem nás děje a sám sebe se ptal, co mají společného ty dva světy, africký a český, které jsou jeden od druhého tak vzdálené, že vypadají naprosto neskutečně, jakmile jeden nebo druhý opustíte. Jako by to byly dva paralelní světy a dva paralelní životy, které jsem poslední 4 roky vedl. Ale něco mi na té představě nehrálo.
Ani jeden ten svět totiž nebyl snem, ale skutečností, který jsem prožil. Ta Alenka v říši divu, která nastoupí do letadla a za pár hodin projde zrcadlem, jsem byl pořád já. A tak jsem začal v pražském světě psát o Kongu, abych se pokusil alespoň u klávesnice oba ty světy nějak propojit, trochu víc pochopit a uvědomit si, co přesně jsem prožil a co to pro mě znamenalo. Při psaní jsem pak objevoval další věci. Dostal jsem například chuť ukázat lékaře, v tomto případě chirurga, jako člověka z masa a kostí, plného nepřiznaných slabostí, který nevládne žádným zvláštním poznáním ani moudrostí, jak si snad někteří laici, ale hlavně sami lékaři mohou myslet. Už mě nebavilo číst paměti významných lékařů, kteří suchopárně líčí, jak nikdy neuhnuli z cesty, bojovali jako lvi za zdraví svých pacientů a stali se tak postupně ikonami, jež osobňují integritu morálky a nevšedního poslání. Nelíbí se mi takové obrazy, protože nejsou úplné. Chtěl jsem zpochybnit jakoukoliv nadřazenost lékařského povolání, které rozhodně neplodí automaticky lidi se silnějším charakterem nebo schopností porozumět lidskému utrpení a smrti. Jestliže má lékařské povolání jakoukoliv auru výjimečnosti, pak já na ně nevěřím. Chtěl jsem lékaře demitizovat a provést to, aniž bych se kohokoliv dotkl, jsem mohl jen sám na sobě. Jedním z důvodů takové demitizace je fakt, že za zdraví pacienta není odpovědný žádný ideální vševědoucí lékař, ale lékař s omezenými možnostmi a znalostmi. Navíc stejnou měrou jako pacient sám. Proto má být pacient uznán jako partner a má mít možnost chovat se jako partner. Jako skutečný vlastník svého těla a duše s právem pokládat lékaři zdržující a malicherné otázky vyčtené na internetu, protože se ho každá malichernost v jeho nemoci zásadně dotýká. Honza uhnul trošku do interního výkladu medicíny. No, to nebylo chirurgické. Já jsem chtěl ještě říct něco k tomu. Předpokládám, že... Můžu pánové, tady má pan Španěl... Obrázek. Ježiš, to tady to stojí. Desítky tisíc. A my se mu do toho potíme. Ne, stačí, jenom, že si dovolíte. Ale pozor, děkujeme. Takže potit se můžeme. Já na to pozor, pardon. Vás je tady asi hodně mediků, že jo? Kolik je vás tady mediků? Zvedněte ruce. Medici, ruce nahoru. No, já jsem si to myslel. Když jsem byl medik, já jsem chodil do jednoho vydavatelství na brigádu na nějaký pomocní práce a chodil jsem takový kolem takový ceduly na Praze 2, kde byla taková vývězka, ještě prastará doktorů bez hranic, tam byly takový ty obrázky prostě fakt těch porců, jak tam byly v té akci. Já jsem vždycky kolem toho chodil, tak ve druháku, ve třetáku, říkal jsem si, jo, to jsou frajeři, tak za první měli si zajímavou medicínu a za druhý umějí ty jazyky. V té době jsem neuměl ani francouzsky, ani anglicky, od té doby se to výrazně nezměnilo. Pak jsem se dostal tady díky Honzovi k doktorům bez hranic na nějaký pohovory. Napsal jsem do přijímacích formulářů, že hlavně nechci do frankofonních projektů, takže mě poslali na IT, kde se mluví jenom francouzsky. A chtěl jsem vám se tvářil takhle. Chtěl jsem vám říct, že to není žádná překážka. Není potřeba jakoby zásadně umět ten jazyk. My máme v těch projektech překladatele, za B jako chirurgové tolik nemluvíme, ale velice důležité je tam odvádět tu práci a ta komunikace nějak z toho vyplyne. My, myslím, jako doktoři obecně používáme hodně nonverbální komunikaci, takže není to až taková... Nesouhlasíš se mnou? Ne. Tak někdo mluví. Ne, jenom jedno, to jo, tohle platí ale pro chirurgii, ale ne pro všechny ostatní obory, tyjo. Jasně, psychiatr, ten má, tam si nepokecáte, ale většina psychiatrů zase mývá v těch projektech překladatele, protože francouzský psychiatr v Afghánistánu si opravdu taky moc nepokecá francouzštinou, takže má překladatele. Ty fotky, které tady vidíte ode mě, tak to jsou z Kunduz, což je projekt na severu Afghánistánu, což je dneska jeden z největších trauma nemocnic Lékařů bez hranic. Špičkově vybavená nemocnice a můžete tam opravdu vidět trauma od A až do Z. To znamená, chcete-li tam se podívat na průstřel srdce, odoperovat si, dělat kraniotomii, sešroubovat pánev, prostě tam opravdu z chirurgie můžete udělat cokoliv. A o něco málo z toho jsme se pokoušeli. Já jsem se pokusil, já jsem psal zase samozřejmě blogy z toho Afghánistánu a kromě toho jsem popisoval sebe a kolegy, tak jsem taky se zkusil arrogantně vcítit do jednoho pacienta, který se jmenuje Hamidullah, nebo jmenoval.
neslyšeli jste to někdo, ale neutočíš, jestli se třeba jako necirkulujete po všech těch báječných čteních tady kvůli Honzovi, tak aby jsem neopakoval něco. Asi ne. Afghánistán den Afghánistán den 31 Hamidulák. Jmenuji se Hamidulák, žiju v Afghánistánu 30 let, Kunduz, to je na severu. Není to tu jednoduchý, kdybych mohl, tak asi vypadnu. Ale mám tady rodinu, své příbuzný, známý. Možná proto, abych z toho života měl alespoň něco, jsem závislý na opiu. Nakonec to jsme tady skoro všichni, pardon, nakonec to jsme tady skoro třetina. 99% celosvětové produkce heroinu pochází z Afghánistánu, tak proto mě to zmátlo. Před 5 týdnama jsem se nepohodl se sousedem a ten mě střelil do břicha. Chvíli trvalo, než mě příbuzní dostali do nemocnice. Ty soukromí jsou děsně drahý a tak mě odvezli do MSF nemocnice. Naši doktoři nade mnou něco špekulovali. Moc si to nepamatuju, strašně to bolelo a asi jsem taky ztratil nějakou krev. Museli mi ji nalejvat zpátky. Nějakým přístrojem jezdili po břiše, byl jsem na rentgenu, rozhodli se, že asi budu potřebovat operaci. Zavolali ty cizince, co tady s nima pracujou. Přišel takový divně zarostlej. Asi si myslí, že líp zapadne, když si bude pěstovat řídký chlupy na bradě. Prej je mu o 6 víc než mě, pche. Poslouchal mi břicho. Poslech si taky naše doktory a pak jim řekl, aby mě odvezli do další místnosti, kde mě budou operovat. Strašně jsem se bál. Příbuzní museli podepsat nějaký papíry. Jsem rád, že to nakonec podepsali za mě. Na jipu. Hnusná místnost. Smrdí to tam. Chodí tam ve zvláštních hadrech. Naše ženský jsou oblečený jako chlapy. Nelíbilo se mi to tam. Anglicky na mě mluvil nějaký cizinec. Pak mi to přeložili. A pak už si nic nepamatuju. Když jsem se probral, byly kolem mě nějaký divný stroje, z nosu jsem měl hadici, další z břicha, jasně mě to bolelo. Něco mi dávali, bylo to skoro stejný, jako když kouřím opium, tak se to dalo vydržet. 2 dny za mnou chodil ten s tím divným fousem a mluvil s místníma doktorama. Pak mě poslali mezi ostatní chlapy na oddělení. Nedali mi dlouho najíst, parchanti. A taky jsem se dozvěděl, že mi uřízli levou polovinu tlustého střeva. Po pár dnech mi nakonec vyndali tu hadici z nosu a dali mi první jídlo. Nic moc, džus, voda, polívka, banán, pak rejže. Za pár dní jsem šel domů. Ten divnej se mě furt ptal, jestli už jsem kadil. Strašně ho potěšilo, že jsem mu to nakonec potvrdil. Magor. Vrátil jsem se domů. Trochu vyhublej, zesláblej, bolel mě žaludek. Ale šlo to k lepšímu. Souseda za básy, tak je pokoj. Konečně jsem si zasedal svoje oblíbený opium. V té nemocnici to bylo k nevydržení. Pár dní to šlo, ale žaludek mě bylo čím dál tím víc. Nakonec se příbuzní rozhodli, že mě po 14 dnech odvezou zase zpátky do té nemocnice. Druhá operace. 2 dny se mnou nic nedělali. Slíbili mě, že mě zase pustí domů. Ulevilo se mi. Pak jsem začal zvracet krev. Tekla mi zpátky hadicí z nosu. Říkali vřet ze stresu. Dali mě zase do té místnosti s těma divnýma mašinama, co furt pípají. Dávali mi cizí krev. Bylo mi hrozně špatně, chtělo se mi umřít. Brzo ráno přišel ten divný cizí doktor. Pochopil jsem, že mě chce znovu řezat. Vysvětlili mi, že někde v žaludku krvácím. Probudil jsem se až po pár dnech, řekli mi, že ta druhá operace se nepovedla a tak mi ten divnej musel během třetí vzít žaludek a prej na něj nějak pospojovat střeva. Díky tomu jsem přestal prej krvácet. Cítím se dost na nic, jsem slabý jak moucha. Nemůžu mluvit, ani naši mi nerozumí, když chci něco říct, jen šeptám. Nemůžu zvednout ani ruku, jak jsem slabý. Mám chuť na opium a bolí mě břicho, špatně se mi dejchá. Po pár dnech se mi daří trochu líp, taková rezatá se mnou chce pořád cvičit. Ale já nechci, nemám chuť. Nic mě nebaví a nechtějí mě pustit domů. Nedostávám nic najíst, hadici mám pořád v nose, snad ze žaludku mi pořád odvádí divné věci. Navíc mám prej zápal plic, posílají mě pořád na rentgeny a berou mi krev, jestli mě to tady sere. Chtějí mě zabít, hlavně ten divnej, bude to Amerikánec nebo komunista. Každý den mám horší náladu, někdy už na ně řvu, pořád nic k jídlu. Ukazuju tomu divnému, že už chci domů. Dělá, jako by mi nerozuměl, parchant. Tváří se, že je sám se sebou moc spokojený, že se mi daří líp a vysvětluje těm ostatním furt dokola nějaký omalovánky. Vysvětlují mi, že to maluje moje střeva a jejich nový spojení. Nezajímá mě to. Chci domů. Dneska přišel a rozhodl, že mi dá místo vody, džusu a ty jejich hnědý vody taky banán. Tak dělej, nebo se z toho hladu zblázním. 30.10.2013, 14.13. Snědl jsem sotva první sousto a zvedl se mi žaludek. Udělalo se mi děsně zlé. Když jsem zvracel, asi jsem to vdechnul. Pak už to mám všechno jako v mlze. Strkali mi zase tu trubici do krku, z tý z nosu zase tekla krev. Křičeli na sebe něco, že při tom děsným zvracení praskla ta spojka na žaludku. Jmenuji se Hamidulák.
Žil jsem v Afghánistánu 30 let. Dneska jsem umřel. Chcete, abychom pokračovali? Alebo se ptejte. Alebo se ptejte. Na výlet? Tam jedeš na tábor, co to dělá? Jaký tábor máš v plánu? Já bych řekl šrotu, ty v hlavě, ty jo. Nevím, já jdu ležovat do Alp. Já mám znovu kundus, já jezdím vždycky dvě mise, vždycky chci vidět, abych se tam právě pokusil nechovat jako tak příliš arrogantní chirurg, tak mě zajímá, jestli jsem tam nechal víc hrbečků anebo těch pacientů, kterým to nějak pomohlo. Takže sám pro sebe mám rád zpětnou vazbu a na Haiti se mi to podařilo, protože jsem tam byl v roce 2010 a pak 2012 a viděl jsem tam celou řadu odoperovaných pacientů. Na Haiti, kromě toho, že jsem se dostal do frankofonního projektu, tak jako příšní chirurg jsem tam odjel jako ortoped. A překvapivě to neskončilo úplnou tragédií a podobně jakoby dojem bych rád získal v kundus, takže ne, že tam jedu zase na dva měsíce se podívat, jestli do té doby tam ta situace prostě bude únosná. To je možná další věc, která zajímá, když se teda neptáte, tak my jako budeme předjímat ty otázky, které se chcete zeptat, jestli je to bezpečný. Jasně. Je to natolik bezpečný, Lékaři bez hranic jsou jedna z mála organizací, který vyjíždějí opravdu do těch hotspotů, prostě na místa, kde se něco děje, do té první linie. Na druhou stranu, tím, že za A jsme neutrální, nikomu nestraníme, to znamená například v Afghánistánu léčíme jak Afgánce, tak Talibance, tak ta neutralita nám zaručuje vysokou míru bezpečnosti a pak samozřejmě máme taky spoustu bezpečnostních regulí, který nám například zakazují v 8 hodin opouštět tábor, co nás expaty jako výrazně limituje v rozletu, ale má to svoje důvody. A vlastně celý ten projekt se neustále monitoruje ve spolupráci s místníma lidma, kteří informují většinou šéfa mise, jak se bezpečnostní situace vyvíjí a podle toho šéf mise reaguje a někdy nám řekne, že musíme celý den zůstat doma, do nemocnice nemůžeme a jindy zase, aby jsme tam zůstali, nevraceli jsme se domů. Takže dá se říct, že určitá míra bezpečnosti v těch projektech je zaručená. Nikdy MSF neoperuje tam, kde prostě do vás na sále střílí. Já nevím, jestli se to stalo Honzovi, ale Honza měl nějaký takový zážitky, ale 99 projektů je tímhle tím způsobem chráněná a v momentě, kdy ta situace bezpečnostní se zhorší, tak se celý ten projekt velice rychle evakuuje a lidi se evakuují do bezpečí. Jak často jste v kontaktu s rodinou, když jste? No, zajímavý, to je takové, jako, jak jsem říkal, syndrom humanitárního pracovníka, tak je taky syndrom expata, že když je člověk na misi, aspoň většina mých kolegů to má tak, že vůbec nechce s nikým doma komunikovat. No, nechce prostě nikomu nic vysvětlovat. Jo, ale když mamince vysvětlujete po 158, že ten Afghánistán je super místo, mají tam bezva melouny, aby zůstala klidná, tak už to pak obtěžuje a pak mamince neodpovíte ani za 3 dny, ani za týden a pak už jste doma. Takže většinou ta komunikace bývá. Já to řeším třeba tím, abych nemusel odpovídat na tyhle dotazy, tak píšu tyhle ty zkazky. Ale co jsem se tak bavil s kolegama, tak většina z nich prostě nereaguje na mail po dobu, co je na té misi. Ale jak kdo? Jestli půjde z lékařem bez hranic, tak na prostý většině misí dneska připojí na internet a určitě po Skypeu s maminkou může trávit celý večer. Tu možnost máte, ale nikdo to nedělá. Ne, dá se i volat, jako třeba Lékaři bez hranic vám po příjezdu na misi vždycky dají telefon a máte možná zaplacený, no 3 minuty, ale je to zaplacení od organizace, zavolat si domů, no. Tak jako nějaký spojení tam je a dneska je opravdu internet všude, i v těch jako nejblbějších místech, takže to jde. Dřív to bylo, já jsem dělal s lidma, nebo pořád je člověk potká v UMSF, třeba Johan von Schrepp, to je zakladatel švédský sekce Lékařů bez hranic, tak ten jel na svůj první misi jako mladý doktor asi 4 roky po škole do Afghánistánu v roce 89. Ještě než tam opustili ruský vojska Afghánistán a přistáli někde v Kábulu a jeli kamsi jeepem a pak měsíc cestovali na Oslu
někde byla na koních, tam v nějakých vesnicích, jako tam dělali nějaký mobilní kliniky. A když došlo jídlo, vrátili se domů. Ne, a pak, když posílali zprávy do Paříže, jako vykazovali činnost, že jo, to, protože my to děláme na misích, samozřejmě se vykazuje nějakým způsobem činnost, tak vždycky to poslali, ono to za 3 měsíce došlo do Paříže a za 3 měsíce přišla odpověď, co mají napravit, a to oni zase jeli domů. Takže tam jako v Afghánistánu někde jezdili na oslech a na koních a jako nebylo to zkrátka to, co dneska, kdy dneska už to velmi profesionální organizace, která pálí prostě nějaký projektový zprávy každý druhý den do centra a vedou se prostě okamžitý výměny informací, jako co bude děláme, jaký máme chyby. Když budete mít větší počet komplikací jako chirurg, tak do měsíce potom, co vyjde statistika, tak vám tam přistane nějaký jako větší chirurg, než jste vy, a těch je hodně u MSF, a zreviduje vám vaši práci, řekne, co děláte blbě, na co se máte dát pozor, nebo vás si může poslat domů, že? Protože děláte blbou práci. No, takže dneska už je to takový jako všechno propojený s těma centrálama, které jsou v těch evropských městech. A i s maminkou. Tak mi dáme ještě jednu kapitolu a pak se ještě zeptáte. Nebo chcete? Jaká byla vaše nejdelší mise v časově? A jak se to, jak to děláte potom tady, jak je doma? Nemocnicí, to oni nemají problém, vás tam vybíte třeba na 2 měsíce, protože na 2 měsíce vás tam poslat, tak si zase vrátit. To funguje úplně jako normálně. No, díky našemu současnému panu řediteli, tady český kanceláře, tak funguje fantastická věc, že minimálně v Praze a ve velkých dalších městech se podepisují první smlouvy s minimálně univerzitníma nemocnicema, kde si navzájem MSF a nemocnice slibuje, že to explata nevyrazí a že se bude mít kam vrátit, což je jakoby první pokrok. Nicméně většina těch věcí se buď musí řešit nějakou dovolenou nebo nějakým neplaceným volnem. Já třeba první mise nebo nejdelší mise, většinou nejdelší je ta první, tam si vás potřebují trošku proklepnout, tak já měl 3 měsíce, nevím, kolik jsi měl ty Honzo. Chirurgické obory mají 3 měsíce, všechny sálové obory, anesteziologové, sálové sestry a další, ty mají 3 měsíce jako první takovou zkušební mise, a internisti, pediatři, logistici, úředníci, účetní, psychologové a další, prostě protože ty týmy jsou obrovský a těch zdravotníků je tam jenom půlka, jo. Zbytek jsou logistici třeba, tak ty tam jezdí často na 6 až 9 měsíců, tu první misi. A pak další, když se osvědčíte, tak může být i kratší, jak pro chirurga, anesteziologa, či člověka, který dělá na sále, tak pro ty ostatní obory. Pokračuji. Tak tady jste dostali bezvadný návod, čím byste se měli stát, až dostudujete medicínu, který obory jsou zajímavý napříč mise. Tak ta první mise pro chirurgický obor, jak říkal Honza, byly 3 měsíce, pro mě to byly taky 3 měsíce. A já jsem v tom moment, kdy jsem 8 let pracoval v jedné nemocnici, už byl víceméně rozhodnutý, že se tam potom nevrátím, tak to bylo jednoduchý. A na těch dalších měsících jsem to, nebo to řeším šalamounsky i minulý rok. Za A je to vždycky prýma, když máte pochopitelně nějakého zaměstnavatele s hlavou otevřenou, a za B jste strašně levnou pracovní silou. Já funguji tak, že všechny přesčasové hodiny, které nasloužím, tak spotřebuju na ty mise, takže dostávám v nemocnici základní plat, oni mě nemusí moc platit, a já si potom vyberu to náhradní volno tou misí, která dneska většinou bývá 6, 7, 8 týdnů, maximálně ty 2 měsíce. Takže to je forma, jak to řešit. Ale jak říkal Honza, ty chirurgický asi mají v tomhle tom trochu výhodu. Zase na druhou stranu jste trošku víc opotřebovaný než ty internisti. No. A jinak dneska, čím víc, proto tady taky možná teda s Tomášem sedíme, že snažíme se šířit dobré jméno Lékařů bez hranic, protože ta organizace, přestože je velká, má 28 tisíc zaměstnanců, většinou místních lidí teda. 4 tisíce expatů, který jezdí ročně na mise, rozpočet 1 miliardu euro, což je 1/12 celkového celosvětového rozpočtu na humanitární pomoc. Jo. Tak to má jenom Lékaři bez hranic, má 1/12, což je jako fakt dobrý. Protože, no to je jedno, to jsou další čísla. Ale zkrátka, čím víc jsou Lékaři bez hranic známí v Čechách a v nemocnicích, čím víc to bude znát váš primář a vedení nemocnice, tím větší je šance, že vám dají neplacený volno. A většina těch lidí, co jezdí na delší mise, půl rok, 9 měsíců, tak dostanou prostě neplacený volno. Ježíši Krista. Jsou drahé obrazy obrazy. Jsou velmi drahé. Takže dáme to. Vidíte, že vás tady jako ze zádu.
Tak asi se vám to nesmí opírat. Tak jo. Jasně, jasně. Co vedeme? Pardon. Omlouváme se. Jaká byla jako vaše cesta do týmu? Ve smyslu, jak jste se tam dostali, co jste museli prokázat za schopnosti, kromě jako vzdělání, tak jak to vypadalo, ta cesta? Já jsem chtěl ještě říct hned k tomu, k těm penězům, jo. My opravdu operujeme s velkýma penězma, aby si někdo nemyslel, že je mezi dvě zlatý dům. Většinou vám to nestačí na pokrytí ani základních potřeb, když na tu misi odjedete, protože platí napříč MSF, že 80% z vybraných prostředků jde zpátky do těch projektů a těch 20, což MSF teda opravdu jako škrtí maximálně, tak jde zpátky do té administrativy. Většinou do těch lidí, kteří pracují v kancelářích, který celý tenhle ten kolos řídí a vy jako expati jste až poslední kolo uvozu, co se týče nějakého nového ohodnocení. Takže jenom abyste si nemysleli, že vyjet jako na misi s MSF, že vám to přinese. No, buďme konkrétní, naše peníze jdou skutečně pacientům a vám přijde 900 euro měsíčně na účet. V lepším případě. No, je to tak. A co musíme prokázat, Lékaři bez hranic mají dvou tříkolový systém toho výběrového řízení. Primárně se musí doložit věci jako formality, že jste opravdu teda vystudovali medicínu a že v tenhle ten moment máte atestaci, což je podmínka. On za mě doplní. Sorry, chirurgické obory, ano, atestace je podmínka, ale internisti a pediatři 2 až 3 roky praxe, to stačí, pak můžete jet. Tak dneska je to takhle, je to na webu. Pořád se máte napříč MSF co učit. Takže pak si dáte nějaký pohovor tady v pražské kanceláři, pokud se rozhodnete, že vás nabere pražská kancelář, pak odjedete do Vídně, kde máte další kolo pohovoru, kde už je to angličtina, plus většinou nějaký jakoby zadání formou dostanete úkol na 3 hodiny, který máte vypracovat, že se máte sterilizovat třeba do šéfa mise, máte počet uprchlíků 1200 někde vysokou horách, 700 stanů a teď máte prostě tam ty stany nějak doručit, zařídit nějakou komunikaci, domluvit se s ministrem zdravotnictví místním a to máte napsat na papír v angličtině odprezentovat. Takže Tomáš prozradil jeden z těch úkolů během přijímacího pohovoru, který je tajnej. Jsi chtěl trošku nahrát, abyste z toho neměli zbytečný obavy. A pak je to víceméně vyřešený, pak vám dají vyrozumění, stanete se součástí. Já jsem nevěděl, jestli ten úkol opakuje pořád dokola. Pak se stanete součástí takzvaného půlu a už jenom sdělíte, jakou máte dostupnost, nebo kdybyste chtěli vjet na misi a teď se vám ty jednotliví lidi, kteří mají na starosti HR, snaží trošku víc stříct těma termínama. A pak vám nabízejí a říká se, já nevím, jednou, dvakrát můžeš odmítnout a pak už bys měl jet. No, to je takový interní naše, no. A je to divný, když třikrát odmítnete a pořád čekáte jako na tu lepší misi a ono už pak nepřijde třeba. Jinak, no, co do toho týmu, jako co ještě člověk má mít za předpoklady? No, tak to bych navázal na Tomáše, to se vlastně zkoumá v tom takzvaném assessment centru, pro nás, pro Prahu, je to teda Vídeň, jak, to je evaluační centrum, že asi česky lépe, a tam je to celodenní nějaký pohovor, skupinový cvičení a tak, a musíte být týmový hráč, to znamená, že já jsem viděl lidi z mise, který byl odeslaný do etapy zpátky proti jejich vůli, když to byly takový ty individuální jako typové nafoukaný, který přijel a říkal, já jsem chirurg, tady mi nějaká sestra nebude říkat, co mám dělat. Tak to řekne takhle třikrát a pak letí domů. Protože často na těch misích třeba ty sestry jsou dokonce v managementu nadřazený lékařů. Jo, a vždycky je dobrý mít nezamendrákovnou sestru, která si nevylejvá ty věci z Evropy. Jo. Protože tady je to naopak. Ale je zkrátka třeba to prostředí v MSF je rovnostářský mnohem víc. Spíš je to jak nějaký respekt vzájemný, kolegiální a je jedno, jestli ten člověk je řidič, sestra, doktor nebo šéf projektu. Jako šéf projektu toho poznáte, protože často kouří jednu cigaretu za druhou a fakt nemá čas. Jo, tak jako ten vyžaduje nějaký respekt, aby člověk nezatěžoval blbostma, ale jinak vzájemně v tom týmu je to prostředí, řekl bych, mnohem víc uvolněnější a přátelštější než třeba v těch jako českých nemocnicích. Což je spojený s tím, že jsme všichni v poměrně těžkých podmínkách. Takže určitě týmový hráč, určitě ten člověk musí být velmi flexibilní. To znamená, že musí, já nevím, tady na těch fotkách to běží, teďko nám na Haiti došla sádra, takže já jsem zajásal, že mě můj tatínek brával do truhlárny jako dítě, vzal jsem si pilku od logistiku, nařezal jsem jejich fošny
Vzal jsem si opět od logistiku nějaký pásky a z toho jsem dělal fixaci dolních končetin, že jsem tam dával prostě prkna, že jo, vatu nějakou po to a jel jsem těma páskama a tak dál. Tak zastavím Honzu, to je špatně, tak to být nemělo, Honza měl zvednout telefon a popohnat zásobování, aby se to dělalo standardně, tak jak se to dělá na celém světě. Ne, na Haiti to nešlo, protože na Haiti nebyla sádra nikde a letiště bylo zavřený, to je jedno, Tomáš tam nebyl. Samozřejmě, že naše logistici, my jsme tam měli prostě 300 expatů, 300 cizinců z Evropy, 3000 místních zaměstnanců a asi 15 tun materiálu v různých skladech. Ale v jeden moment, 7. den po zemětřesení, došla sádra úplně všude a bylo to proto, že vázly konvoje s zásobováním a to jako nebyla naše chyba, za 48 hodin sádra byla. Nicméně člověk si musí poradit s nestandardníma situacema. Stejně tak, když prostě jako, že by člověk chirurg nebyl zvyklý třeba vykládat nákladňák, no tak může být situace, kdy... kdy najednou prostě musíte začít vykládat nákladňák nebo něco, starat se o elektriku. Musíte mít spoustu připomínek třeba k nemocnici, k provozu, že se vám nelíbí sterilizace. Musíte si vzít třeba sterilizační manuál, přečíst si sterilizaci a jít za logistikem a říct mu, že sterilizace není tak, jak má být. Jo, takovýhle jako blbosti. Někde ne, někde na to sestra, která to dostane za úkol a udělá to za vás, jinde to musíte udělat sami, takže ta flexibilita je obrovská. Pak si myslím, že to jako Tomáš je totiž hrozně šarmantní malý muž, který se domluví rukama, nohama se všema všude. A ne každý je takový a opravdu to jazykové vybavení je výhodou. Když je to angličtina nebo francouzština. Francouzština je určitě výhoda, angličtina je samozřejmě základ. Protože se musíte domluvit se zbytkem týmu. Každý den jsou třeba bezpečnostní školení ráno, já jsem to aspoň na většině svých misí měl, že ráno před odchodem do práce se na 15 až 20 minut sejde celý tým, což může být od 20 do 80 lidí. Stoupnou si do kruhu a probírá se bezpečnostní situace. Kde, kdo, kde se střílelo, proč, jestli dneska budeme dělat tohle, jestli dneska budeme dělat mobilní kliniky, to znamená, jestli autama budeme dělat očkovací kampaň, anebo jestli dneska ne, protože to je nebezpečný. A co jako budu dělat taky já, a je třeba dobrý poslouchat i to, co takový problém je jako zbytku týmu, že nemáme vodu, protože se nám rozbilo čerpadlo. Jo, takže jestli člověk prostě tam jede na... Jo, a to takhle se pozná člověk, první člověk na, teda člověk na první misi s lékaři bez hranic, je ten, co se nudí, když mluví logistik o tom, že mu nefunguje voda. Jo, že to je prostě doktor nebo sestra a dělají takhle. Ježiš. No. A pak najednou se nemá kde umýt zuby a nemůže se vysprchovat a najednou to začne zajímat. Jo, zatímco to už celý tým tři dny řeší. Jo, takže je prostě jako, je tam... A může to být třeba člověk, který nerozumí, jo? Marně slyšet ten kontext. No já nevím, co ještě. Pak samozřejmě člověk musí zvládat stres, nápor, že jo? Ne každý na to má. My máme, my všichni ty expati, kteří jezdí na lékaři, já nevím, expat, víte v hantýrce, co je, to je expatriot v angličtině, čili zahraniční pracovník. Tak vybereme prostě, já nevím, z poraných přihlášek se vybere, myslím, 10-15% lidí, ty odjedou na první misi a potom půlka z nich na další druhou misi nejede, protože pro půlku je to příliš náročný. No, tak to jenom tak na okraj. No, já bych jenom moc doplnil, že tyhle demotivační. Ne, to není demotivační. Já se snažím to trošku narovnat, ono ty čísla nejsou tak dramatické. No, jsou. Nejsou. To je jedno. No. Není to jedno. Ne, kdo z vás se nedá odradit, tak ten byl ideální na to, aby na tu misi skutečně jel, že jo? Tak jestli máte chuť s lékařema bez hranic, tak když vám tady nějaký trachta bude vykládat, že na to nemáte, tak ho pošlete do háje a řekněte, ne, já na to mám, ale půjdu tam, že jo? Když vás vyhodí oknem, vlezete tam dveřma, nebo obrátí, když vás vyhodí dveřma, vlezete oknem. A tímhle způsobem budete se osvědčíte, že patříte k lékařům bez hranic, no? Honza v podstatě řekl, že optimální expat je ten, který mluví pěti řečma, umí zapojit elektriku a mezi tím udělat kraniotomii, takhle to není. Bych chtěl říct, stačí vám dostatečná dávka entuziasmu, možná nějaký lehký vybavení jazykový a nějaký zkušenosti, které tam optimálně předáte tomu místnímu týmu, jo, abyste neměli dojem. A můžete ještě osvětlit třeba složení toho týmu, mluvíte jako o logisticích, o lékařích, tak tam jako nějaký slavní... Jo, slušně. Ty týmy mají třeba od, podle typu, máme 400 projektů po světě a to jsou od takových menších projektů jako očkovací kampaně přes nemocnice až po obrovský zásahy typu povodně v někde nebo zemětřesení nebo to. A ty týmy jsou od 3 lidí do třeba 300, ty mezinárodní týmy. Jsou různě velký. Standard je kolem 10, 20 lidí. A
půlka z nich jsou zdravotníci, lékaři a sestry, většinou je tam nějaký internista, chirurg, všeobecná sestra, sálová sestra, anesteziologická sestra. A porodní někdo, kdo rozumí porodnictví velmi často. No a pak jsou tam logistici, účetní, personalista, může tam být laborant, že jo, biolog, tak podle typu projektu a samozřejmě je tam nějaký šéf projektu. No a to je ten tým, který je v tom terénu, který řeší, šahá na ty pacienty a logistici se nám starají o to, aby fungovaly záchody, dostali jsme najíst, jeli zdi na nám auta, byly zapojeni správně vysílačky, starají se nám o bezpečnost, to znamená, že nás evakuují včas, když se někde začne něco mlít blízko. Starají se nám o zásobování nemocnice, lékama, prostě bez logistika se nehnete. No a pak jsou tam většinou desetinásobek na každý misi je místní zaměstnanec. Když máte 10 expatů, tak tomu máte většinou stovku místních zaměstnanců. To jsou uklízeči, řidiči, místní zdravotní sestry, místní zdravotní lékaři a další lidi. Takže ten projekt jednotlivý má obvykle tak 100 až 300 lidí, jo, včetně místních zaměstnanců a těch expatů. A ty expati jsou takhle složení.